Zdar, tady Staroida. Vítám vás u dalšího videa na možná už tradičním místě. Kdo viděl můj AS, kdo ne, tak doporučuji. Tak tam mám takový prostřih, kde jsem natáčel tady na tomhle místě, protože mi na původním místě došlo místo na mobilu. A když jsem tady natáčel včera, tak mě to natolik zaujalo, včetně té kompozice tady a tak, že jsem se rozhodl to zopakovat. Zatím teda zvuk ještě bude takový mizernější, občas projede auto, zafouká vítr, ale už zároveň jsem dneska inicioval změnu, která trochu vylepší zvuk i venku, takže možná pak budu o to víc natáčet venku. Tak dnešní téma je projekt v Brně, Rapid Rehousing. Určitě jste o tom slyšeli. Chci ho trochu zhodnotit, ale hlavně ho okomentovat z pohledu takový naší čecháčkovský povahy, jo, jaký já posuzuju. Takže o co v tom projektu šlo? Byla to akce Hnutí žít Brno, vlastně aktivistů a současných politiků a ve spolupráci s platformou pro sociální bydlení s velkým P, který chtěli řešit prostě neuspokojivou situaci lidí v sociální nouzi a jejich bydlení. Jo. Situace v Brně byla taková, že byly volné obecní byty, ale zároveň, protože tam byly nastaveny takové přísné podmínky na bezdluhovost i 5 let zpátky a tak, že ty lidi na to nedosáhli a živořili prostě v nějakých ubytovnách a azylových domech. A samozřejmě o ubytovnách jste taky určitě slyšeli, jaký to je prostě špinavý biznis, kde ty lidi žijou fakt v mizerných podmínkách, ale za vysokou cenu, protože jsou nastaveny nějaký stropy, kolik se může dostat sociální příspěvek na bydlení a to jde do rukou těch lidí, co kšeftují s těma ubytovnama. Jo? I prostě zákulisní informace od lidí, který jsem já osobně znal, kdy prostě se vyloženě řešili, že by do něčeho investovali a dostali radu, tyjo, postav si ubytovnu, protože to je kšeft jak prase, že jo. Takže tohle řešili v tom Brně tak, že se inspirovali samozřejmě na západě, kde se dá inspirovat velmi dobře, zvlášť v těchto těch pokročilejších, jakoby třeba sociálních projektech nebo veřejných, konkrétně v Holandsku. A myšlenka byla taková, že se nabídne vlastně byt těmhle těm sociálně slabým, že se jim nabídne byt nejdřív a pak se s nimi začnou řešit další problémy. Jo, ta koncept je takový, že na to, aby člověk začal řešit nějaký problémy typu, že neposílá děti do školy, že nepracuje, neplatí svý dluhy, tak nejdřív by stálo za to, aby měl prostě střechu nad hlavou, aby měl zapojištěnou tuhle základní existenční potřebu a pak teprve se mu může jakoby pracovat na té své situaci. Jo, tohle mě třeba připomnělo takový dost extrémní projekt ohledně závislých třeba na heroinu. To bylo někde v nějaký zemi, to zkoušeli, taky severský asi, to teď sorry neřeknu přímo, možná to pak hodím sem dolů do titulku. Tam šlo krátce o to, že vlastně že problém těch závislých třeba na tom heroinu je hlavně to, že oni jak potřebují furt ty dávky, tak kradou kvůli tomu, aby na to měli peníze, takže se dostanou do úplného cyklu, že vlastně kromě toho, že teda si ničí život, tak ještě zároveň takhle dělají problémy v okolí, že jo? Takže oni se rozhodli je nějakým způsobem sociálně řešit, že vlastně zkoušej, že jim normálně budou financovat tu závislost, aby oni se dokázali vymanit aspoň z toho kruhu těho zločinného života. A potom, když už jsou v tomhle to mají pokrytý, tak vlastně můžou začít třeba pracovat a chodit do práce, i když furt vlastně jakoby fetujou. Jako důsledky tohohle projektu jsou, i když jsem hodně v tomhle tom jakoby liberální, tak se mě dali jako pochybný. No ale zpátky k tomu rehousingu. Takže byl tenhle ten koncept a tomu Hnutí Brno v koalici s ANO a díky vlastně osvícenému primátorovi Brna Vokřálovi s ANO, který je prostě nějaký zkušený manažer ze zahraničí a tak, takže prostě má otevřenou mysl, tak se jim to podařilo prosadit i přes odpor opozice ČSSD a ODSky, jo, prostě těchto těch zastydlých stran našich. Takže se to podařilo prosadit i přes nějakou kritiku, no a teďka už to nějakou dobu běží, už to přes rok běží, rozjelo se to minulý rok v únoru a dá se to hodnotit. Jo, a dopadlo to prostě dobře. Já o tom mluvím, protože se o tom psal aktuální Respekt, jo, můj oblíbený plátek neoliberální, kde to teda hodnotí, je to trochu tendenčně psaná reportáž. V té reportáži se zmiňují hlavně ty úspěchy, jsou tam zmiňované i nějaké jakoby negativní věci, ale možná by to šlo popsat i negativněji, jo. Ale zas platí, že když jsem si pak o tom zkoušel googlit nějaký info, tak jsem našel jenom zmínky o tom, že to teda běží, že to je dobrý, články a tak, nenašel jsem na to nějakou aktuální kritiku. Jedinou, co jsem našel, byla kritika z té doby, kdy se o tom jednalo. Z dílny poslance za ODSky, jméno teď nevím, tady bude, který to tehdy kritizoval. Jo, ale ten projekt prostě dopadl dobře, bylo vylosovaných 50 rodin,
který se tam dostali a respektive popsal nějaký příběhy fakt jako rodin, matky s dětma, nebo zase romský rodiny s dětma, který prostě skončili nějakým dílem osudu prostě v té ubytovně a pro, zrovna pro malé děti to je fakt prostředí úplně naprt, jo, jakoby v tom vyrůstat v bordelu, bez hygieny, s jinějšíma stříkačkama na chodbě a tak, to je prostě fakt humus, jo, to by nikdo nechtěl. Jo, a ty teďka žijou a jsou spokojení, jo. Jsou tam i problémy, typu hold to jsou to prostě hold Romové cikáni, že jo, který mají prostě trochu jiný životní styl, jo, hluk, nebo prostě takový trošku jiný vztah jako k majetku a tak, že si prostě půjčej, že si ukradli třeba popelník na cigára před domů, zmizel, jo, takže takovýhle stížnosti. Ale byly tam i trochu nějaký větší problémy, ale to součástí toho projektu je, že protože to je právě koncept toho nějakého sociálního přístupu k těm lidem a nějakého jakoby dlouhodobý práce s nima. Takže oni jim dají ten byt a pak ta sociální služba s nima pracuje v tom bytě. Ne, že s nima sociální služba pracuje někde, aby se dopracovali k práci a bytu, ale nejdřív se jim dá ten byt a furt s nima pracují. Takže i když vznikaly nějaký ty problémy, tak to hned řešili ty sociální služby a ty pracovníci, aby to nějak jako vyřešili a byli v kontaktu i s těma sousedama a prostě to dopadlo to dobře. To, co chci k tomu říct trochu navíc, je to, že tenhle ten jakoby dobrý projekt, který jakoby šel dobře, tak přesně ukazuje takovou jakoby divnou, já nevím, jestli to je rys tady v České republice, těch jejich Čecháčků našich a nás, jo, já jsem taky třeba jeden z nich, v jiných situacích možná, jo, takový to, že jako my prostě, když někdo něco chce dělat prospěšného, tak to kritizujeme, vidíme v tom nějakou prostě les nebo nějaký podfuk a jako házíme tomu klacky pod nohy a pak třeba ani neuznáme chybu, jo, taková jako prostě a priori prostě kritika a negativní jakoby přístup, jo, a týká se to, já nevím, i třeba těch kvót na uprchlíky, jo, i když tam ta kritika je v místě oprávněná, stejně to nefunguje, ale když to bylo schválený, tak už to bylo prostě schválený, takže si žalobu zasloužíme a jak řekl Sobotka, obhajíme si to před soudním dvorem. Ty kvóty konkrétně zase trochu odběh. Jo, ale prostě tohle to a mě to, já, v tom Brně tenhle ten přístup čecháčkovských byl vidět, ale já to zažívám i třeba v práci, jo. Kde prostě některé lidi jsou takhle prostě a priori úplně negativní a místo toho, aby jako buď uznali, že to je dobrý přístup, nebo aspoň to nechali bejt a nechali to žít prostě, když někdo je aktivní a mě to přímo jakoby neblokuje, tak to prostě proč do toho reju, že jo. No a i v tom Brně taky tam byly, jakoby byla ta opozice z ODSky ČSSD a je dobrý, tam citujou dva lidi, kteří to vlastně kritizovali. Tak, tady jo. Ty dva významní kritici byl Libor Šťáska z ODS a Oliver Pospíšil z ČSSD. A je dobrý, že ten Pospíšil z ČSSD, on to kritizoval předtím a jakoby upozorňoval na nějaký rizika. Ale teď uznává, že ten projekt je dobrý, protože to je rozumný týpek a zjistil, že ty rizika, které tam byly předvídané, tak se nenaplnily. A teď to hodnotí jako dobře a prostě uznal a změnil názor a tohle je nutný respektovat. Samozřejmě předběžný upozorňování na rizika a kritika, to je prostě práce přesně opozice a je dobrý, jo, tyhle hlasy prostě přiznat si a uznat je a pracovat na nich a zvlášť, když někdo upozorní nějaký rizika, tak je samozřejmě zhodnotit a nějaký řídit. Jo, ale pak, když to někdo kritizuje a i když to dopadá dobře, tak stejně to furt kritizovat. Ale i ty argumenty právě toho Šťástky třeba předtím, to jsem právě vygooglil, tak jo, ty argumenty předtím, tak to taky jsou argumenty takový vytažený prostě z paty, když to řeknu slušně. Jo, není to, možná si to ten člověk ani nemyslí, ale spíš jenom chce zahrát na strunu těch lidí, co jsou prostě proti cikánům, co jsou proti těmhle sociálním slabým a prostě předkládá argumenty, který jakoby, aby odůvodnil tu svoji negativní stanovisko, jo. Takže třeba argument, že prostě dáváme zadarmo byty někomu a co ty lidi, kteří si to musí platit, jo, přitom si na to nikdo reálně nestěžoval, jo, nebo to, že vlastně ospravedlňujeme to, že ty lidi nemusí platit svoje dluhy, ale oni přitom je musí dál platit, jo, a jen se jim dá dřív bydlení a pak ať platí ty dluhy, jo. Nebo že tam celý projekt bude stát 10 milionů a má nejistý výsledky, jo, a dobře, to je zase tyhle ty argumenty částkama, 10 milionů, za jakou třeba dobu, jo, je to v nějakém rámci a
nemůže třeba hned druhou větou říct, kolik stojí teďka ta práce sociální s těma lidma a kolik nás to stojí nepřímých nákladů, že se musíme o ty lidi starat, že tam jsou nějaký špatné hygienické podmínky a pak to má nějaký náklady na zdravotní systém, to taky nikdo neřekne. Prostě takže jen populisticky takhle plácnou nějaký negativně znějící argumenty a na nich trvat a prostě na základě tohohle odsoudit ten projekt a nenechat ho třeba ani vyzkoušet, že jo. Jo, nebo kritika toho, že byli ty lidi vybraný náhodně, že měli být vybraný ty rodiny podle nějakých předem daných kritérií. Jo, ale prostě ty lidi byli vybraný náhodně, protože na základě tohoto projektu se dělá i vlastně studie vědecká, kde se zhodnotí, jak to ty na ty lidi působí a proto byli vybraný náhodně, aby to nebylo predeterminovaný nějakým jakoby výběrem, že se vyberou ty lepší a ty budou pak úspěšnější. Ale 50 rodin, který byly vybraný a 100 rodin, který jako vybraní nebyli, ale účastní se jako testovací vzorek a prostě na tom se to hodnotí, takže proto se to nevybralo podle kritérií, jo, takže když to někdo kritizuje, tak je prostě buď to je demagog, anebo to je blbec, jo, a neví prostě o čem mluví. Tak jo, to by bylo k tomu Brnu všechno, začíná tady nějak solidně foukat, tak to musím utípnout, aby ten zvuk vůbec byl nějaký slyšet. Jo, takže tohle jsem chtěl říct, chtěl jsem vychválit ten projekt, mi se líbil už od začátku. Jo, protože je progresivní, je takhle sociálně citlivý a je to super, pomůže to těm lidem. Jo, udělá to dobrý jméno i prožít Brno, prostě takovým aktivistům já fandit musím, že jako správný sluníčkář. A zároveň jsem chtěl takhle zkritizovat tuhle tu jakoby negativistickou povahu a házení klacky pod nohy projektům a snaze, že lidi něco aktivně dělají a jen protože mě to vadí z nějakých jakoby principiálních důvodů, tak prostě na to začnu házet špínu, to se mi prostě nelíbí. Takže tak, můžete připsat do komentáře, co si o tom třeba myslíte, jestli se vám ten projekt líbil nebo ne. Dejte like za nový prostředí a za takovýhle pěkný názory. To by bylo opravdu všechno. Díky za pozornost a uvidíme se zítra. Uvidíme, jestli to už možná natočím video zase na sobotku, protože dneska se rozřeší, možná už je teď rozřešený, než to video se editoju vydám, jak on dopadne. Jo? Takže čau, zítra.